Jsou stále oblíbenější destinací pro návštěvníky a turisty, pořádají akce, zvelebují se. Nejdůležitější jsou však pro ně místní občané a zpříjemňování jejich bydlení a života. Také obec Kostice se pustila do rekonstrukce své obřadní síně, aby ji dne 27.8.2021 mohla slavnostně otevřít a zpřístupnit svým občanům. Historie obřadní síně v Kosticích sahá do roku 1976, kdy byla zbudována místními lidmi v akci Z. Obec Kostice se po 45 letech rozhodla smuteční síň a přilehlé prostory rekonstruovat, kdy nejdříve zhruba před 2 lety jsme udělali architektonický návrh, který udělala paní architektka Petriánošová a na který byl podklad jak pro projektovou dokumentaci smuteční síně, tak pro projektovou dokumentaci staveb navazujících, ať to je oplocení parkoviště a plochy před hřbitovem. K samotné rekonstrukci došlo v období od února do konce července letošního roku. Obec Kostice tuto investici financovala z vlastních zdrojů. 1 000 000 korun nám poskytlo Ministerstvo pro místní rozvoj a to na zpevněné plochy na parkoviště. Co všechno bylo zrekonstruováno? Zrekonstruována byla hlavní budova, v podstatě zůstala hrubá stavba a vlastně všechny práce šly od podlahy vlastně až pod střechu, po zateplení, vytápění a výstavbu vlastně katafalku, který bude součást obřadu v Kosticích. Kolik lidí se podílelo na rekonstrukci? Ježkovi, podílelo se celkem hodně firem, převážně místní, hlavní dodavatelé byla stavební firma Prajka z Kostic a stavba a údržba silnic z Břeclavy. Bude obřadní síň využívána ještě i jinak? Ano, obřadní síň bude využívána na mše, které se tady konají pravidelně každý týden v sobotu. Ještě bych chtěl poděkovat firmám, které se podílely na výstavbě, na rekonstrukci, a taktéž projektantům, paní architektce, protože někdy to s námi nebylo lehké spolupracovat a hlavně místním občanům, vlastně, kteří půl roku chodili přes staveniště každý den k hrobům na místní hřbitov, takže za to všem patří ještě jednou dík. Architektonické řešení vypracovala paní architektka Jana Košut Petriánová z Moravské Nové Vsi. Zeptali jsme se, jak by celý projekt zhodnotila. Pro tento návrh mi byla inspirací samotná ta budova, protože prostě ona byla krásná i předtím a chtěla jsem ji tak udržet a chtěla jsem jako pokorně, snažila jsem se teda pokorně k ní přistupovat, tak abychom zachovali ten původní tvar, ale zlepšili funkčnost, to určitě. Udělali to prostě trošku moderním stylem, ale byla krásná předtím a já doufám, že je krásná i teď. Jaká jsou specifika této stavby? Já jsem moc ráda, že se podařilo využít tady toho krásného dřevěného obkladu, který je skutečně dřevěný, ale zároveň je bezúdržbový. A tento krásný obklad se využil jak na smuteční síň samotnou, ale také na oplocení, aby to oplocení bylo propojeno s tou stavbou a zároveň i do interiéru jako podhled. Takže vlastně celá stavba je úžasně sladěná v jednom odstínu dřeva. Krásné lavice od místního truhláře jsou vlastně namořené do stejného odstínu a vlastně je to takové opravdu jako dokonale sladěné. Budu moc rád, když bude stavba sloužit k důstojnému rozloučení se zesnulým. Jak dlouho jste zpracovávala architektonickou studii? Studie vznikla poměrně rychle, to bylo během třeba 3 měsíců, jsme se jako domluvili na nějakém řešení, ale samozřejmě poté uplynul myslím rok, než se zpracoval projekt pro stavební povolení a vlastně teď je to možná 2 roky od té chvíle, co jsem k tomu jako byla přizvána.